chvilku strpení. Co tady mám? Stumit mikrofon, skrýt chat, zámek obrazovky, výtečně. Chat. Dobrý, všemu bych měl rozumět. Tak, půjdeme na to. Takže, já se každopádně hnedka z počátku omlouvám, já teďka jdu poprvé livestream na Twitchi přes mobil, takže fakt jakože se musím trošku zorientovat, podívat se, co jak funguje a nefunguje, ale vidím, že je to podobné jak na YouTubeku, s tím, že je to tady jinak rozdělený, ale na to určitě dřív nebo později, během 5 let přijdeme. Tak, před 3 dny mi začala dieta, začala mi teda o 2 měsíce dříve, mám to teďka udělaný trošku jinak, tak nějak jsem přemýšlel a už mě prostě přestalo bavit být v takové té volnější fázi odpočinkové. Řekl jsem si, kurva, když už tak už, vrhneme se na to, už začneme připravovat. Rozdělil jsem si to nějak, klasická přísná dieta mi začne 3 měsíce před soutěží, což je za 2 měsíce od teď, plus minus. Takže času ještě dost, ale už teďka jako s tím začnu něco dělat a začnu prostě lehce s kardiem a s takovýmahle bullshitama. Tak čo, jinak vás tady vítám, vás tady nyní naživo na Twitchi, tak vítám i vás, co koukáte ze záznamu na YouTubeku. Jak již jsem říkal několikrát, tak i livestreamy kecací budou právě tady na Twitchi. Na YouTubeku budou pouze záznamy, ty se nestrácí, nevím proč, ale prostě z YouTubeka se sami od sebe mažou livestreamy, nevím proč se to dělá, i ta kvalita je tam horší, takže to bude takhle. A není nic jednoduššího, než prostě vy, co chcete koukat i naživo a pokecat, tak prostě přejít, jo, to je registrace na Twitchi je buď přes Facebook, to je otázka 20 vteřin, anebo samotná registrace, otázka chviličky, jo, úplně lážo plážo. Hele, to bude kratoučky, mám kardio teďka z počátku 10, maximálně 15 minut, jo, tenhle měsíc. Fakt jenom lážo, plážo, vždycky po tréninku. Taky jsem začal cvičit břicho, což je sakra bullshit, protože prostě cvičení břicha nemám rád, naštěstí mám břicho daný geneticky jako kvalitní, dobrý, když ho vysekám, takže to břicho až tak moc cvičit nechci, ale když už tak už. A koupil jsem si na doporučení pár zkušených borců, jsem si koupil tady tuhle chujovinu, ze kterou už právě teďka od začátku diety cvičím. Je to tady tenhle, nevím jak to vidíte, ale tady tenhle stahovací pás, který prostě funguje, není to jako spiracký pás, je to klasický stahovací pás na suchý zip, prostě, který vám drží lehce vám drží střed těla, ale hlavní využití toho je, že se vypotíte a mou slabinou bylo je a bude břicho. Filipče, zdravím tě, kámo. No a samozřejmě s tím břichem se právě snažím něco dělat, pracovat s tím. A tady ten pás tomu trošku dopomůže, jo. Člověk se trošku víc vypotí právě v těchhle daných partiích, což se mi hodí. A vole, jako proč ne, je to dobrá věc. Ale kecání o cvičení a dieta, příprava na soutěž, toho ještě bude hodně, kamarádi. Dneska máme čtvrtek, 11. pokud se nepletu. A tuhle sobotu, tedy 13. doufám, že to říkám správně, jedu za Ostravu, myslím, že to Bohumína. Je tam mistrovství Moravy kulturistiky juniorů. Mám tam jednoho svého svěřence, Sebastiana Židela. To samozřejmě tam natočím nějaký video, jo? Já to jako zdokumentuji. A samozřejmě nejenom, že ho tam jedu podpořit, ale i dochystat. Na závěr prostě tady tyhle věci. Klučina, kterýho trénuju poměrně krátkou dobu. Pokud se nepletu, tak od začátku roku. Salbip 33, pátek je, jo, omlouvám se, tak je pátek, takže zítra, jsem idiot, no, zítra. To znamená 12. ano. Ano, dneska je 11. takže v sobotu 12. díky. A budu tedy za Ostravou v Bohumíně, pokud se nepletu. To znamená, kdo je z Ostravy nebo z okolí přímo z Bohumína,
budu zítra více jak polovinu dne právě tam na soutěži. To znamená, kdo chce, může přijet, pokecat a podobné věci. Aby se vrátil k tomu Sebastianovi, začal jsem ho trénovat od začátku roku, je to 16-letý klučina, co má poměrně jako na svůj věk, fakt jako, že je dobře osvalený, kvalitní. A samozřejmě hlavně asi díky tomu, že je to můj svěřenec, tak největší přednost má nohy. Tam prostě dám vždycky nejčí randály, protože kulturistika je o nohách. To jistě všetci víte. A my jsme začali jako spolupráci, jsme navázali začátkem roku, což jsem říkal, kamaráde, lepší by bylo, kdybychom tam měli prostě tu fázi objemu, zapracovali bychom na slabinách a šli bychom na soutěže až na podzim, na kondičky, popřípadě na pohárovky. A on jakože ne, že prostě chce jít na mistrovství Moravy, že přesto nejede vlak, ale jakože bych byl rád, že by byl rád, kdybych ho připravil a prostě ujmul se ho, což teda jsem samozřejmě souhlasil, velice rád pomůžu. A tak během teda jenom 4 měsíců jsme museli na všem zapracovat a nachystat to na tu soutěž. Během prvního měsíce jsme tak nějak v rychlosti se snažili pracovat na slabinách, což se celkem i povedlo, přijatelně na to, že to byl pouze měsíc. A zbylé 3 měsíce jsme se připravili na soutěž. Já dneska večer hodím na Instagram a na Facebook Carlos Benda Sport jeho fotky, jak vypadal před a jak vypadá teďka před soutěží, kde ještě je teda jako odvodňovačka, superkompenzačka, takové věci. Každopádně klučina udělal sakra dobrý progres. Šlo vidět, jako že mě poslouchá téměř na 100% a že jede jak pila. A prostě, ať tam dopadne na té soutěži jakkoliv, tak má teďka prozatímní životní formu a vypadá fakt, jakože fakt vypadá dobře. A na svůj věk, to mi dáte všetci za pravdu, že na svůj věk je hodně dobře osvalený. Ty vole, v 16 letech jsem tak nevypadal jako on. To jako říkám na rovinu. Holt má dobrýho trenéra, no, to je o tým. Takže to k tomu Sebastianovi a k tomu tedy, kde budu celou sobotu, nebo polovinu soboty, kde se můžeme kamarádi potkat. A teď vám povím příběh. Velice dobrý příběh, který se včera udál. A fakt jakože chláma. Už asi 14 dní, 3 týdny scháním nějaké sluneční brýle na léto. A nejvíce se mi líbí pilotky. To jsou takový ty, no prostě masařky. Jo. A já, poněvadž mám blbou, velkou, kulatou nebo šišatou hlavu, tak se na mě velice těžce schánějí nějaký brýle. A byl jsem opravdu v mnoha obchodech, prostě zkoušel jsem a nikde nic, prostě, jo, fakt jako bullshit celkem. Včera jsem jel s rodičema do Olomouce, celý den v prdeli, a otec si tam měl koupit telefon, tak jsem mu poradil. Koupil si Galaxy S8, pokud se nepletu, Samsunga Plusko. Ten jsem měl, že jo, vlastně před rokem a půl nebo kdy. No, a jeli jsme do Hané, tam jsme to kupovali v Electroworldu. A potom šli naši do sportu a já jsem se šel podívat právě po těch brýlích. V Hané, což je takový obchodní středisko, je jeden obchod přímo s brýlemi. A jsou tam samozřejmě ne jako dioptrický, ale klasický sluneční brýle a všechno takový. Teď poslouchejte. Vejdu do obchodu, tam taková paní, velice příjemná slečna nebo paní. A říkám, zdravíčko, já se tady porozhlídnu. Hledám nějaký hledám nějaký pilotky. Ale mám blbou hlavu, ona jo, však tady máte, tady, podívejte se. Tak se mrknu a najednou takový to osvícení z hůry, vole. A úplně světlo na jedny nádherný pilotky, úplně překrásný. Říkám, můžu si je zkusit, oni byli zamčený, že tam ta celá řada je zamčená, ale tam přijde dá klíček, všechno se to odemkne. Já jsem si je zkusil, vzal. Říkám, víte paní, já mám problém s tou prostě blbou hlavou. Mě buď tlačijou, nebo to, jak vypadají. A ona jo, vypadají velice pěkně, sedí, máme úplně v pohodě. Říkám, kurňa, ty se mi fakt líbijou, pilotky, beru je. Dala se mě paní šla k pokladně ke kase, zapalila do takové prestižní krabičky, říkám, pičo, taková krabička k tomu. Šla ke kase, naúčtovala to a tak, poprosím 5098. A já říkám, prosím vás, já se omlouvám, ale jako já jsem chtěl jako brýle jako pro pracující lidi, jako ne pro miliardáře. A jestli se můžeme teda podívat po nějakých jiných, já prostě do brýlí, tak jako tak do 2 litrů, 1500 maximálně, ty 2 litry, jo, pokud fakt budou pěkný. Nemáte tady prostě vlastně nějaký jiný, já se omlouvám. A ona, no já jsem si říkal, jako, že jste rovnou sáhl po těch nejdražších. A
ale tahle značka, víte, co se to znamená, už nevím, jak se to jmenovalo. Víte, to je normální, říkám, jasně, já se omlouvám, ale prostě 5 litrů fakt zabrýle, rozumíte, já stejně za týden rozsednu, jo, rozbiju na sračku prostě a jako 5098 je opravdu obrovská částka, se na mě nezlobí. A že se podívám po jiných. Hej, normálně, nekecám, jsem tam našel ještě jedny, jak se tomu říká, pilotky do piči. A když jsem se na ně podíval, na ty pilotky za 5098 korun a na tady tyhle, hej, tak byly skoro úplně totožný. Tam fakt jste nenašli prostě žádný rozdíl. Já říkám, prosím vás, jaká je tady u těch cena? A ona, no, tady u těchhle je cena 998 korun. Říkám, no tak to je super. A jak to, že tyhle jsou o 4 litry dražší, když prostě jsou prakticky totožný. Když se na ně podíváte, tak tam fakt nebyl rozdíl. Dokonce ne jako sklička, ale vlastně i ty, nevím teď, jak se tomu říkáte, pičovině. Stejný materiál, vypadalo to velice prostě podobně. A ona právě, no víte to, jako platíte značku, oni samozřejmě tam mají nějaký ten UV filtr, nebo nevím co, jaký bullshit. Ale víte, prostě tady platíte značku a kvalitu ještě čehosi. Říkám, jo, ale tady ty za ten litr, ty normálně jsou jako do auta, prostě když řídím takhle slunko. Ano, to tam všechno má, tady tyhle věci, jenom je to prostě jiná značka, levnější. Proto 998 korun. Říkám, no tak OK. Tak jsem si vzal teda ty brýle za litr a jako spokojený, konečně mám brýle. A možná na nich budu streamovat, ať jsem svager, kurva. Takže to jako fakt včera, Jose Paulu, zdravím tě. Takže to fakt včera bylo jako celkem hodně velký for fun. Máš to přesně nebo ne? Nevadí. Tak kamarádi, jestli máte nějaký dotaz, tak ho pojďte říct, já hnedka přiběhnu, jdu zkásnout jednoho porce a hned jsem zase tady. Nesmíme vychladnout. Dobrý kurva. Už jsem vypocený. Jinak, já jsem včera na livestreamu zmínil, kde vím, že mi potom po livestreamu napsalo asi, já nevím, 5-7 lidí ohledně toho, že jsem byl včera na policejní stanici, kde jsem šel teda na výslech, protože jsem byl prostě svědkem vandalismu, kde nějací prostě jedinci pičové chtěli zapálit park, jako zapálit stromek. To bylo fakt velice vtipný, ale nemůžu o tom teda mluvit, protože jsem na policejní stanici vlastně podepsal papír o mlčenlivosti, to znamená, díky tomu prostě o tom nemůžu mluvit, ale což je takový vtipný, ale prostě úplně jednoduše jsem šel v noci se psem a prostě viděl jsem nějakou událost a prostě, že jo, nejsem sračka mačka, tak jsem tam na ty borce vletěl a jako vyfotil je, že prostě. Oni samozřejmě jakože nic nedělali a podobně, ale já jsem moc dobře právě slyšel, že no to já si myslím, že to hořet nebude. Já jsem šel normálně k ním, hej, a tam u stromku, on byl nalomenej a v té nalomené části byla normálně narvaná suchá tráva, tu se snažili zapálit, ne, prostě vymaštěnci, ty vole. Teď si jen tak, kdyby to chytlo, pičo, by tam začal hořet strom, chytil by celý park, nebo já nevím, ty vole. Takže celkem randál. Takže jak říkám, jo, všem, co mě napsali skrz tady tohle, já to nemůžu mluvit a takhle, prostě teď jsem řekl fakt to maximum, co můžu, což jsem ostatně vlastně i sdílel na stránce Mohelnice okolí, včetně fotek těch jedinců, aby lidi věděli. A tím to pro mě hasne, chujovina prostě. Chujovina, nepodstatná věc. Tak, dáme 15 minut, takže ještě minutku a 10 vteřin, pak vyklušu a mám to za sebou. Kardio už teďka půjdu asi až fakt do soutěže. Tenhle měsíc půjdu 15 minut, příští měsíc asi 20 minut a potom začnu asi po půl hodině a zřejmě, to záleží, jak mi to naordinuje Ondra Pírek, zřejmě i na lačno zase budu chodit. Pro vás to znamená, kamarádi, že uvidíte kompletně celou mou přípravu a průběh, jak se budu připravovat na soutěže. Tento rok tu budou pohárovky, což je zase o něco těžší, ale jistě víte, jak jsem dopadl minulý rok a to samozřejmě velice dobře, jednou dokonce úplně nejlépe a pokusím se to tento rok zopakovat. Pokusím se tento rok minimálně se dostat do finále. Pokud bych se nedostal do finále, tak bych byl fakt zklamaný. Do finále tam chci. A samozřejmě chci útočit na bedny, jo?
To je moje prostě vize na tento rok. Poznatek, on to vlastně psal i Pavel Vacek, což ale mi lichotilo, že minulý rok na těch pohárovkách to byl bezkonkurenčně nejsilnější rok, pokud šlo o kulturisty. A byli tam i nějací vlastně, co přímo byli na mistrovství Čech a Moravy, kteří se tam taky umístili. A třeba zrovna na tom Smart Club Cupu, kde jsem dostal absolutku, tak jsem ty borce porazil, že jo, porazil jsem všechny. Jo, což snad mi dává nějakou šanci k tomu, abych i teďka na pohárovkách prostě dopadl dobře, jo. Zapracuju víc na slabinách a přijdu tam o něco větší, vysekanější, kvalitnější, prostě lepší jak minulý rok a sakra musí jít vidět přece, že ano. Takže uvidíme. Těším se jak malá holka, ale to je ještě dlouhá cesta, ještě 5,5 měsíce, než budu mít soutěže, ty budou v říjnu. Půjdu asi opět na 3 až 4 soutěže. Takže uvidíme jak to půjde. Tak 15 minut, já to snížím, rychlostní kopec, lehonce vyklušu a budu to mít za sebou, tyva. Koudy 666, popíšeš, jak se co nejrychleji zbavit vody v těle? Hele, pokud myslíš jako superkompenzačku nebo odvodnění, tak jako na rovinu ono to není dvakrát zdravý, jo, tady tyhle věci. Takže prostě bych to nedoporučoval, jo. Pokud to myslíš jako jen nějak rozumně, jo, tak prostě jako jo, buď hodně C-čka, který samozřejmě trošku odvodňuje, když to řeknu hodně, hodně laický, jo. Po případě prostě pokud jsi třeba zavodněný na báchoře, tak během tréninku pomůže tahle píčovina, jo, a to je normálně bederní pás na suchý zip. Jo, to je taky jedna z věcí. A samozřejmě přizpůsobit tomu jako jídelníček, jo. Powerlifting jakože. Jo, potřebuji se dostat do váhovky na závody. Ano, Koury. Pokud to máš na závody, tak pak samozřejmě super kompenzačka, jo. Ale zase na powerlifting jako ono přece jenom to s tělem dělá divy, jo, aby se pak nezvedal o mrdu míň, jo. Prostě vál kardio, spíš fakt jako začni ty vole před závodama, jestli nestíháš z váhovku, tak prostě běhat nebo něco, jo. Já to právě teďka jsem řešil i se Sebastianem, s tím, se kterým vlastně budu zítra na soutěži. S tím jsme se měli dostat do 65, jo. Teďka má nějakých 65,5 nebo kolik, což do zítřka úplně v pohodě zvládneme, ještě že odvodnění tohle, co už jako má. Ale u tebe, kámo, Koury, je to složitější, protože ty potřebuješ mít ještě stále sílu a všechny tyhle věci, že jo. Což je takový těžší. Náročnější. Uprav trošku jídelníček, začni valit kardio. Nestrácíš tím i sílu, no teď jsem to říkal, mluvil o tom Kadlčík, že odvodňování je píčovina, že je lepší to fakt drtit nějaký kardio. Přesně to jsem teďka říkal, jo. Že odvodněním prostě to s tělem dělá divý, jo. A nedoporučoval bych toho, zvlášť ne pro powerliftera, vole. Jo, to radši fakt to kardio, jo. Uprav si lehce jídelníček a jeď prostě kardio, jo. Rychlá chůze do kopce, jo, a buď tam třeba dlouho, prostě vypoj se tak jak teďka já, akorát ne 15 minut, ale třeba vole půl hodinky, jo, nebo i díl, jo, podle toho, jak ti ta váha půjde nebo nepůjde dolů. O tom to je, kámo, jo, o ničem jiným. Bohužel, Petr žel, jo. Ale tady tohle ty jako powerlifter musíš řešit jako hodně, dobrý. Ty jako powerlifter to musíš řešit hodně jako dopředu, jo. Powerlifteru jako řešit váhu na poslední chvíli není právě úplně dobrý, že ztratíš silu, jo. U kulturistů je to, že v té konečné fázi jak kdyby jedno, protože se pouze pózuje, ale u vás, kámo, je to trošku něco jiného, no. Můžu se zeptat na váhu, jakou máš a kolik myslíš, že zvedneš? Ano, ztratím, ale vážení je den před závodem, takže se večer před závodama nažeru, jak prase, a co jsem zhodil, bude zatím zpátky, zase zpátky. Jako jasný, kámo, takhle se to dělá, jako takhle se to dělá úplně normálně, jo, ale i tak, pokud to bude něco razantního, tak ta síla tam fakt potom už nebude, jo, nebude třeba úplně ta maximální, jakou chceš jistě mít na závodech, jo, je přece škoda, kámo, jo, takže si to fakt hlídej a jako opatrně. Není to sranda. Teď mám 78, potřebuji se dostat na 75, chci zvednout 210 m, počkej, jako mrtvej tah, je mi 17. Teď máš teda kolik, 78 a 75, no a kdy máš tu soutěž, kdy je ta soutěž? Jako jestli teďka v sobotu, tak to už jdeš piči, kámo. Jo, to už ti nezbyde nic jiného než kardio, vole, než žrat a to je v prdeli, vole. Teď v sobotu, no tak to je špatný, vole. To jsi to nepořešil, vole. Tohle jsi měl řešit tak minimálně 14 dnů, 3 týdny, vole, už předtím. Abys šel rozumně postupně a držel si silu, kámo. Jo, tohle je celkem chyba, bohužel, na rovinu, jo. Sobota vážení, neděle soutěž.
Jako co chceš teďka dělat? Přestaň pít a vole tahni na kardio, vole, do sauny a tak jak to dělal ten, vole, tak jak to dělal Ježíš, Miša Gotalík. Tak prostě teďka ti zbývá jen tohle, jo. Jako hele, 3 kila nejsou tak hrozný, jo, za ten den, prostě se to dá, ale síla ti půjde do hajzu, s tím počítej. A může ti jít jako na zantně, bohužel. Jo, to, ale jestli ti nezbyde nic jiného, no. Jakže nepí, zařaď solárko, sauna, kardio plus teplé vany. Ano, ano, přesně jak, kdo to napsal? Hruskis, ano, přesně tak, ten to napsal velice správně. Jak se to posouvá do piči. V úterý 8 litrů vody, střeba taky 8 litrů, včera 3,5. No tak to už máš klasickou jako odvodňovačku, ale počkej, dnes chci dát míň, ale proč 3,5, to už dávej, to vole teďka už píspíčo neměl skoro vůbec pít, vole, jako jo. Jsem, no to už, vole, to už dneska bys, kámo, nic neměl, vole, jako. Kurva, čím se to to? Če, vole? Chci jít do sauny dnes na večer, no ale to bys měl jít ještě teďka a i večer, vole, a kámo, jako to máš co dělat, vole. Tě jako nechci strašit, jo, ale vole, válka je horší. Jeden kamarád mi doporučil pít urologický čaj, no tak samozřejmě, jako i to jako pomůže, jo, mrda C-čka, urologický čaj, vole, po případě prostě přímo nějakou, ale jako to je zakázaný, že jo, ale přímo se dává nějaký diuretika, prostě a tady tyhle věci. Počkej, řekl jsem to správně, snad jo. Jo, ale prostě to zas kámo, jako jsme někde, to zas jsme někde jinde, jo. A? Takhle. To už jsme zase někde jinde, no. Když šla za Kájem. Chuj, tak. Prdím na to. Tomček, myslíš si, že je lepší, že je lepší zůstat u střídavého uchopení na mrtvole nebo jezdit hákový? Hele, já to střídavý moc nemusím, a když už ho děláš, tak ho ale určitě střídej. Jeden den takhle, nebo jednou takhle, ať nemáš, vole, disbalancí ramen, vole, jo, ať nevypadáš jak žalud. Každopádně já valím normálně ne s hákama, ale s trhačkama samozřejmě, jo. Háky pomáhají až moc, háky jsou prostě na piču, jo. Normálně dej, vole, trhačky a kurva fixuj, mělo být lepší. Jo, tak. Co píšete dále? Ne, děl prděle. Ne, kurva. Nepíči. Hele, kafe ze ženci diuretika v den soutěží nepí. Už ani to, ani dnes bych tam dal tak 3 decilitry kafe a den v den soutěže. Hruštinci, ano, je to sice jako brutální to, co píšeš, ale ano, to je jako, mě to taky přijde jako jediná rozumná, vole, věc, kurva, už teďka, no. Takže tak, no, ne, myslel jsem hákový uchop, jakože s palcem. Jo, takhle, hele, jak říkám, dívej se, já valím normálně s trhačkama, jo, prostě od 150 kg mám trhačky a prostě víc neřeším, jo. Takže tak, kámo. Nic, kamarádi, budeme se loučit. Trošku jsme pokecali, doufám, že jsem aspoň někoho z vás rozesmál, vole, tím příběhem o těch brejlích. Zítra se teda můžeme vidět v Ostravě, zatím se mějte, užívejte a my se teďka budeme vidět opravdu hodně, protože mi začne, jak říkám, příprava, takže kecací livestreamy tady na Twitchi z pásu, po večerech herní livestreamy, protože jistě víte, že jak začnu být přísnější, dejte, nebudu zase moc spát, takže budou i možná delší livestreamy, hele, uvidíme. Zatím se mějte a ahoj, čau. Tak kurva, jak se to vypíná.